Zdravím lidi a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu vám ukážu místa, kde můžete nakupovat a prodávat mangy. Toto video bude rozděleno do dvou částí, který bude rozdělený do dalších dvou částí. První část bude na obchody, které jsou v zahraničí, a druhá část budou na obchody, které jsou v Česku. A tyto dvě části budou rozděleny ještě na dvě části, na to, kde nakupovat použité a nové mangy. Takže první tedy budou ty obchody v zahraničí, kde můžete kupovat nové mangy. První obchod je Book Depository, na který mám celý video, můžete se na něj podívat, je trošku starší, ale furt má nějakou hodnotu, kterou vám může přidat. Book Depository je za mě nejlepší obchod, kde můžete nakupovat mangy v anglickém jazyce nebo i ve španělštině a podobných jazycích. Například většina mý kolekce je z Book Depository, takže to je jasný, proč to nejlepší obchod. Nejlepší na tomto obchodě je to, že poštovné je zdarma, takže vy si objednáte z Book Depository z Velké Británie a oni vám pošlou jedno volumko zdarma, takže se nemusíte strachovat, že byste platili poštovní clo nebo něco podobného. Má to dobrý slevy, dost často tam jsou kupony a je tam většina všech mang, který se vydávají. Stalo se mi jenom jednou, že bych tam nějakou mangu nenašel, ale většinou ji tam najdete. Pokud to teda bude out of stock nebo out of print, tak smůla, budete si muset počkat, anebo to koupit jiných stránek, ale je to fakt dobrý obchod a všem vám ho doporučuji. Další obchod, kde můžete nakupovat, je Amazon. Z toho jsem koupil zatím jenom 3 Blu-rayka, ale došlo mi to, všechno bylo v pořádku, takže bych to doporučil. Na Amazonu je hodně mang, jediný co je trošku horší, že tam budou trošku dražší a musíte zaplatit poštovní. Ale pokud nenajdete mangu na Book Depository, tak to určitě najdete na Amazonu. Protože na Amazonu se dají kupovat i použité mangy, takže pokud nebude nová, tak aspoň použitá. Teďka jdeme na obchody a místa, kde můžete nakupovat použité mangy ze zahraničí. Takže první eBay. Z eBay jsem ještě nekoupil, ale hodně často se tam koukám na ceny a například, když něco prodávám, tak se kdu na eBay, jakou to má hodnotu a poté to prodám na jiný stránce. Na této stránce mangy můžete i prodávat do zahraničí, když máte nějakou out of print série, tak je to super. Občas tam najdete nějaký good deal. Já tuto stránku hodně sleduju, ale bohužel jsem tam ještě nenašel žádný out of print série za dobrou cenu. Ale určitě jednou ten čas přijde. Trošku horší je, že my jsme v Evropě, takže tady se ty mangy tolik neprodávají jako v Americe, takže buď si vy zaplatíte hodně velký poštovní z Ameriky, anebo budete muset deal čekat. Další místo, kde můžete nakupovat mangy, je Get the Books. To jsem dostal na doporučení od někoho, prej to je dobrý obchod, takže nikdy nebyl žádný s tím problém. A na této obchodu je super, že když tam zadáte nějaký out of print volumko, který hledáte, tak vám najde všechny obchody na světě, kde ho mají. Seřadí vám to podle cen a vy si najdete tu nejlepší cenu a koupíte si to. Můžete mít štěstí najít tam nějaký hrozně vzácný volumko za nízkou cenu, takže tady ten obchod vám doporučuji a já tam taky teďka nějaký volumka hledám. Teďka vám nedoporučím obchod, ale Reddit skupinu MangaSwap. Aktuálně jsem tam měl už 9 obchodů provedených, ještě jsem tam nic nekoupil, protože dost často se tam prodávají out of print mangy a když tam není out of print manga za dobrou cenu, tak to poštovní je moc velký, že si to radši koupím nový. A pokud máš nějaký drahý out of print mangy a chceš je prodat, nelíbily se ti, tak to můžeš prodat tam. Pro někoho může být horší to, že tam nemůžete platit kartou, ale jenom přes PayPal. Ale já to beru jako pozitivum, že to je ochrana pro prodávajícího i kupujícího. Takže pokud máš out of print série, určitě tam koupni. A samozřejmě, pokud je tam chceš koupit. Poslední obchod, kde můžeš koupit použité mangy ze zahraničí, a to je japonský obchod Bazar Mandarake. Slyšel jsem o tom hodně věcí, proto tady doporučuju. Ještě jsem nic nekoupil, protože zatím nemám nějakou japonskou mangu, kterou bych akutně chtěl, ale určitě do budoucna tam nějaký série koupím, protože jsou prostě série, které nejsou v angličtině ani v češtině, takže bych si je musel koupit aspoň v japonštině. Jsou tam fakt nízké ceny, nejde tam volumka klidně za 20 korun až do stovky, takže koupíte větší množství, zaplatíte poštovní, ono vám to přijde za dobrou cenu. Taky prej shipping je hodně rychlej, přijde vám to klidně do 3 až 7 dnů, což je super. Teďka vám řeknu český obchody, kde můžete nakupovat mangy. Začal bych stránkou Od krve. Krev je český vydavatel, který vydává i mangy. Nedávno jsem tam koupil 3 první díly mangy za stovku za kus bez poštovního, což je skvělý, takže za 3 stovky máte 3 mangy, takže to vám doporučuju. Mají tam dost často dobrý slevy a levný preordery. Další, knihy Dobrovský. Tam nakupuju docela často, má to i fyzické obchody, takže pokud chcete nějaký mangy ve fyzické formě, chcete přijít do obchodu, přečíst si to, kouknout si na to, tak běžte do knihy Dobrovský, je to super. Bohužel tam jsou dost často vysoké ceny, ale mají dobrý slevy na český mangy. Co je zajímavé, je to, že teďka začali prodávat i anglický mangy, bohužel ty mají hodně velké ceny, ale když to neseženete na Book Depository, tak si můžete kouknout na knihy Dobrovský. Další nejlevnější knihy. S tímhle tím obchodem nemám tak velké zkušenosti, ale myslím si, že jsem tam něco kupoval. Je to obchod, který vám najde nějaký mangy ze zahraničí, takže je to dobrý, že to je český obchod, který vám najde mangy ze zahraničí, ale jsou tam trošku vyšší ceny, ale to nevadí, takže pokud hledáš nějakou mangu, která je out of stock, tak třeba vám to najde. Na český mangy ale nejvíc doporučuji obchod Mega knihy, kde jsem koupil třeba celý set Death Note. Byla tam sleva za 163 korun za kus, tak jsem to vzal celý. Proto tam nakupuju, mají tam dobrý slevy, všem to doporučuju. Trošku horší je u nich balení, ale ještě jsem neměl problém s tím, že by ta manga byla poškozená, takže až tolik si stěžovat nemůžu. Další je Luxor, který je obchod, který všichni známe. Já tam dost často chodím kupovat mangy ve fyzické formě, takže přijdu tam, kouknu se na volumku, řeknu si, jo, to se mi líbí, tak si to vezmu. Super na tom obchodě je to, že pokud si student, tak tam máš slevu, takže když máš ICK, tak máš nějak 8 nebo 10% slevu na knížky. Je tam všechno z retail, ale to nevadí, takže pokud máš třeba Luxor na Václaváku nebo v nějakém obchodáku, tak je to taky fajn. Další je BookTok, ten má úžasný slevy na anglický mangy, jsou tam levnější než na anglických stránkách, ale
Já jsem si tam koupil v únoru nějakých 5 věcí a furt je všechno nedostupný, takže ještě mi nic nepřišlo, takže vám to doporučím takhle, ale zatím nevím, jaký to obchod je. Poslední je Martinus, to je další obchod, který vám najde nějaký mangy ze zahraničí, klidně, máte tam i mangy v češtině. Já jsem tam ještě nekupoval, protože ty mangy jsou dražší, ale hodně lidí tam kupuje a doporučuje to, takže vám to doporučuju taky. Další vám doporučím bazary. První je Aukro, který vám doporučím, už jsem tam nakupoval nějaký zajímavý mangy. Dobrý na tom bazaru je to, že tam jsou i nějaký aukce, takže když tam někdo dá nějaký dobrý deal, tak dáte nějakou maximální částku, kterou chcete zaplatit a budete tam sázet ty peníze. Jsou tam i dost často zajímavý anglický mangy, takže tady ten Bazoš vám doporučuju. Další je Bazoš.cz, hodně často tam vidím nějaký amazing deely a někdo mi to vždycky vyfoukl. A dále ještě Bazoš.sk, což jsou dva různý Bazoše, i když vypadají stejně. Musím uznat, že na slovenském Bazoši je toho víc než na českém. Poslední Bazoš, který vám doporučuji, je Krev Bazar. Když si kliknete na stránky Krev, tak tam klikněte na Krev Bazar a máte tam nějaký zajímavý deely. Trošku horší na tom bazaru je to, že tam většinou jsou jenom nějaký komiksy, mangy se tam objeví občas, ale zároveň se tam nekouká moc lidí, kteří tam kupují mangy. Takže když tam kliknete a najdete tam nějaký super deal, tak máte štěstí. Já jsem tam například našel super deal na One Punch Mana. Bylo tam 21 dílů v angličtině za 2100, což byl úžasný deal, ale bohužel jsem se podíval pozdě a někdo to vyfouk. A poslední jsou Facebook skupiny, ze kterých mám celou svoji kolekci skoro. První a největší je Anime a Manga Burza. To je nejlepší facebooková burza, kde se právě mangy a ostatní věci. Je to super, o tam teď mám teda tu většinu své sbírky. Dále je Otaku Burza a Anime a Sci-fi Burza. Dřív jsem používal jenom Anime a Manga Burzu, což byla chyba, protože někdo dal například úžasný deal na Otaku Burzu a já jsem tam nebyl, takže jsem to prošvil. Proto vám doporučuju se připojit do těchto tří skupin. Taky je ještě Comics Burza, tam jsem něco koupil, ale bohužel se ten balíček ztratil, takže se stane. Sice to jsou většinu času jenom komiksy, ale občas se tam nějaká manga objeví. A poslední skupina, kterou vám doporučuje, Manga Collectors.cz. To není úplně skupina, kde by se prodávaly mangy, ale je to taková uzavřená skupina lidí, kteří si rádi píšou a sdílejí nějaké věci, takže občas se tam i nějaká manga prodá. Takže to by byly snad všechny obchody, které znám, kde můžete nakupovat a prodat mangy. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, sledovat mě na sociálních sítích a čus. A nezapomeňte dát odběr.